Blokové čištění ulic hlavního města Prahy letos technická správa komunikací hlavního města Prahy zahájí bezprostředně po velikonočních svátcích v úterý 3. dubna a s tím je spojeno i takzvané převlékání sypačů do nového jarního kabátu. Máme 30 aut, který se převlíkají, přendáváme zimní a letní nástavbu. To znamená, sundáváme pluh, který je na sníh, sundáváme sypač, který je na posyp soli a nandáváme místo sypače samozběrnou nebo kropicí nástavbu. V létě vlastně je to o tom, že se musí hodně precizně dodržovat rychlosti, aby vlastně ty auta pracovaly tak, jak mají a všechno tu čistotu vlastně vzali do sebe, vyčistili. Jako první budou čištěny v úterý 3. dubna ulice v městských částech Praha 2, 4, 5, 6, 9, 11, 15 a také v Praze 16. V dalších dnech se čištění rozšíří i do dalších částí naší metropole podle předem schváleného harmonogramu. 7 dní před zahájením blokového čištění v té dané lokalitě umístíme dopravní značení, což je značka zákaz zastavení s dodatkovou tabulkou, kde mají datum a čas čištění. Nebo může být využita příkladně pro parkoviště zónová značka, kde je tato stejná informace pro celou tu oblast. Mimo dopravního značení mohou řidiči využít TSK Info, což je služba, kterou nabízí technická správa komunikací a tato služba po zaregistrování vám vlastně odešle na danou ulici, kterou si zaregistrujete, že vás zajímá, informaci do mailové schránky. Blokové čištění ulic s výjimkou městské části Praha 1 a 2 probíhá vždy od pondělí do pátku od 8 do 15 hodin. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.